Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Válka pokračuje. Sildajani se roztahují po našem území, dobývají ho, ničí vše, co jim přijde do cesty, útočí i na naše planety. Bohužel nemáme kam naše chudáky obyvatele přesunout, abychom je zachránili. Některé populace jsme minulý díl přesunuli teda. Ruined. Ale... Jo, oni útočí už na naše... Oh, shite. Co na keptě se pokusit trošku... Co kdyby se setkali s menší... No jo, jenže to je... Oni to udělali totiž jinak. Dřív to bývalo, že jste si mohli vyrobit útočnou a obranou armádu. A teď to je jenom prostě jako armáda a vždycky se objeví ve vesmíru a jakmile ona se mi tam objeví, tak ji zničí, že jo. Takže to mám smolíka. Co se tady děje? Tohle jsme nevyzkoušeli vůbec. Oj! The ancient remains of what appears to be gateway to of some sort. If repaired, this search could enable starship to rapidly travel to another. To jsem úplně zapomněl. Na to jsem úplně zapomněl. Máme ještě někde nějakou na našem území? Nemáme. Tohle jediné gateway. A tady, ne, to je wormhole. Oh, neprozkoumaná, my jsme ji neprozkoumali. Takže jo, tady je další gateway, možná to vede sem. Dost pravděpodobné. On jich bude víc asi tady, škoda, že takhle to není vidět už. Musí být člověk takhle přiblížený. Dobrá, no. My jak přicházíme o ty stanice, tak přicházíme o naval capacity. Tady nebude potřeba vyrábět lodě, si myslím. Ještě to upgradeuj. Ok, výzkum dokončen. Starbase capacity, haha, výborně, tak, Galactic Stock Exchange, produce 10, oj, to je hezký, ale ne, Naval Capacity 30, musíme, na suteru, aspoň takhle, proč mi to tady bliká? Přestaň mi blikat. OK. Nevím. Ajajajaj. Oh, the hell. Tyhle fotely bychom neporazili třeba. Tady prohrajeme. Počítač moc dobře ví, kolik si to moc dobře spočítá, kolik tam má vysadit jednotek, aby vyhrál, že jo? I třeba o jednoho jediného, o jednu jedinou jednotku. Cože to bylo? Starbase Defense Platforms plus 8. Oh, shite. Hyper Shields? Chceme Hyper Shields? Asi chceme Hyper Shields. Budeme napřed v technologii štítů. Což už jsme teďka o něco málo, ale budeme ještě víc. Tady už se to šrocuje. Velice, velice nepříjemné. Tak, jak vypadá Biham? Na Bihamu se střetly všechny naše flotily. To je masakr, to je jak ve Hvězdní pěchotě.
jak začali útočit na brouky. Natasha Petrenko, admirál Cheng, admirál nikdo, a přijde Jenny Hughes. A, ah, Jenny Hughes, 8. flotila, OK. Spojte se vy dvě. Ruined. Spojte se vy dvě. Ne, vy dvě se spojte. A vy dvě se spojte. Máme tři admirály, tři flotily. Velký Khan zabral Newcomis Gizhik. Po porážce odvážných obránců Newcomis Gizhik pozemní síly Sildarenské hordy zabrali planetu ve jménu svého velkého Khana. Ach jo. Jejich prapory pozvedli své prapory nad všemi velkými osadami nebo městy na povrchu planety. Dokonce nyní Sildajanští kolonisti jsou přiváženi ze svých hnících vesmírných obydlí. Oni prostě žijou, oni jsou hordy, no, oni žijou ve vesmíru. Velký Khan musí být zastaven. Oh! Invasion over? Wait, what? Building status ruined. Building status ruined. How? What? Jako teď už jako, to je všechno, nebo? To rozhodně není všechno. Myslím si, že tam jakože invasion over, ale tady se oni nepouštějí do boje. Kolem Fujiao jenom tak jakože... Ne, fuck. OK. Zrušit, než přijdou do boje. Získáme minerály zpět. OK. Ano. Khan musí být zastaven, Sildarenská horda. To je hezký znak. Ještě se blíží někdo, ještě se blíží bitevní loď. Počkej, a tady jsem zapomněl na jednu taky, že jo? Uh-huh. Na ty už čekat nemůžeme. Na ty už bohužel čekat nemůžeme. I ten transport ale potřebujeme. Tak, jo, mimochodem ten vědec. Je tady vědec? Je tady vědec. Tak jeď pryč. Sakra, kde jsi? Protože o tebe bych nerad přišel. Tak. No, tady máme výsadkový flotily, kdyby náhodou něco. Dobrá, takže naše flotily... Škoda, že to nestihneme na Fujiao, aby nás podpořili. Podpořila stanice. Velice nemilé. Teď, když je tam 36 tisíc, se mi tam moc nechce. To se mi tam opravdu moc nechce, jako teďka. Mimochodem všichni jsou upgradeovaný. Nejsou, vy se upgradeujte. Za 12 bodíků. Ano, výborně. Otázka je teďka, jaké je nejlepší řešení našeho problému. Nepočkej. Jo, můžete. Ale to je k ničemu. Jak dlouho trvá postavit, upgradeovat 360? To je moc dlouho. Zkusíme to, nevadí. A přesuňte se sem flotily, protože oni jakmile to dobydou, pojedou dál. Nemají důvod jít sem. Oni budou útočit. Jo, mimochodem, kde je ta flotila nad Fankanu? Asi zmizela.
No, Adnoran nám nepomůže, to je jasný. Ty si sotva poradí tady s pirátama. Takže uvidíme. Když by to zrychlíme. Tohle padne. On tam má obě ty flotily. On tam má obě. Já bych potřeboval, aby tam měl jenom jednu. My je porazíme obě dvě, ale... Construction project concluded. Hostile IFF signatures detected. Kde zas? Tady, je v pořádku. Já potřebuji, aby se přesouvali jako jedna flotila. Ne postupně. OK. To mě teďka úplně nějak moc nezajímá. Musíme na Enust. Oni se stahujou. Ne, tahle flotila možná jede. Tahle flotila možná jede dál. Výborně. To by šlo, tahle flotila se stahuje a tahle jede dál. OK. Na Enust, honem. My je musíme překvapit, jakmile skočí do systému. Čekat tam. Zde. My si myslí, že Enust je snadný cíl, ale nevidí, co se blíží. Ano, výzkum. Jsou to všechno flotily? Jsou to všechno flotily. Rychle sem. Stanice nám nepomůže. Důležitější je... moment překvapení. Aha, už tam jedou. Stihneme to včas? Nestihneme. Budeme kousíček dál ještě. Budou mít chvilku se připravit. Útok! Palte všechno! Piu, piu, piu! No, zničte tu jejich velkou loď. Ta nemá štíty, nebo jsme je připravili o štíty? Připravili jsme o štíty už. Okay. Aha, proč mi to oddálí takhle, pro boha? Výborně. Paráda. To bylo zpomalený na dvakrát, OK, jsem to zpomalil moc zase. Takže na Enustu byla zastavena horda, zničena jedna jejich flotila, zbývá ještě tak asi 20 flotil možná. Tady už nevidíme, no, to je problém, vidíme jenom ty okrajové systémy. Tady ta je jejich druhá flotila, která zde byla. Největší masakr je tady, 31 a 18 tisíc, nebo 19 tisíc. V pořádku. Na Talandře oni už obsadili Leafy, že jo? Kdo klejmuje? What? Adnorani si dělají nároky na Atlas. Adnorani by ho nedobili ani se svou celou flotilou. 3500? 600. A Adnoran Betacorvi dělají si nároky na tohle. Vycítili příležitost a chtějí... Přišli jsme o nějakou loď, my jsme o žádnou loď nepřišli. Oni přišli o 4 raidery, 2 frigaty, 1 křižník a Galeona zdrhla. Shite. Ona zdrhla, já myslím, že... ona zdrhla. Mrcha zdrhla,
Já bych docela rád jel dál, ale tady není co ničit a... Tady je co ničit, ale... Opravit se potřebujeme a než se na Enustu postaví... Než se na Enustu postaví ta stanice, tak to bude chvíli trvat, ještě bychom tam se museli postavit, že jo, jak se tomu nadává shipyard, takže... Hele, tohle já vůbec nemám to. Vy to... Proč jsem tohle ne to? OK. Hezké systémy. Dobrá. Flotilu vrátíme zpátky na Biham. Teď je problém, že oni mají dva přístupové body, no. OK, nesmíme lenit a okamžitě upgradeovat tohle. Duvix a Enost. Mám problém, že oni můžou nabíhám. Při nadfankan to tady nebrání vůbec. Jurus, na Jurusu. Ježíš, na Jurusu můžeme všechno upgradeovat. Upgradeujte. Ne, tohle neupgradeuj. Jak zruším upgrade? Cancel. Jos. Yes, please. To zatím, tak. Na Zimtauri, jasně. Počkej, Zimtauri, kde je? Zimtauri je... Tady až, OK. Mimochodem zjistili jsme, kam vede ta červí díra ze Zimtauri. Nezjistili, že? Nebo zjistili? A přemýšlím si tam postavit teda... Planetary Shield, já ho tady nemám. Já už ho mám postavený, OK. takže normálně Science Lab. Tam by to mělo být napsaný... Kuzom. Když na to klikne, tak vás to přesune. Dobrá, super. Jo. Můžeme upgradeovat ještě 5 dalších stanic. Otázka je... Kde je postavit? Nový výzkum. Morod Missile, Kinetic Battery, Improved Battleship Hulls. Vytvoříme mažinotovou linii, protože to vždycky mělo v historii samozřejmě to vždycky fungovalo, že jo? Na Alpha Centauri není postavená. To je skvělý, tady Defense Platform, ale... Počkej, proč tady nemůžu postavit tohle? Anchorage modul. Sakra. Upgradeuj to. Všechny ostatní stanice jsou. Hostile IFF signatures detected. OK. Ano, tady to bude chtít spíš gun battery podpořit. Tak. Building status ruined. Tak co? Upgrade jako. Léčí se, ale trvá to sakra dlouho. V pořádku, tady nám dorazí bitevní loď. 3D Lexington. Zrychlíme asi. Oj! Jo, to byl jejich. Jo, oni se teďka čistí tady. Mhm.
Tak bohužel o to jsme přišli. Přesně jak jsem říkal na začátku minulého dílu, Atlas zůstává sám. Tady ale naštěstí planeta není. Hele, tady červí díra, to jsme nezjistili. Kam... Building status. Ruin. Ještě jedna flotila. Výborně. Lexington class, naše bitevní loď. Výspa naší republiky. Kam tě přiřadíme? Do jaké flotily? Kdo má nejmíň? No, ty máš nejmíň, sem půjdeš. Admiral Chunk má nejmíň. Tady se něco staví, platformy, aspoň výborně. Tak. Čas vyrazit. Má smysl vyrážet, když... to je hezký systém. Kde máme toho vědce? Tady máme vědce, že jo? Pojď to vyzkoumat. Dobrá. Výborně. Počkej, tam už je Anchorage, OK. Ne. Tohle, tady udělej. Icefiery, potřebujeme tam. Nevím, jestli potřebujeme úplně tu, jak se tomu nedává. Jo, lodinici na stavení lodí, když máme tady. Hnedka vedle. Oh, wait, hello. Snídaně. Construction project concluded. Invaze. Ježišmarja. Captilum primum. Ah. Kde jsou? Jsou daleko? Už se blíží, sakra, to nestihneme. Počkejte na tom, počkejte na... Ne. Počkejte tady. Počkejte... Přesně tady u stanice, mezi. Uvidíme, jestli půjde na Fujiao, nebo na Bartiam. Jestli půjde na Bartiam, my pojedeme na Duvix. Jestli půjde na Fujiao, my jedeme na Fujiao. Vypadá to, že jede na Fujiao. Okej. Building status. Ruined. Planet occupied by hostile ground forces. Construction project concluded. Ano. Vypadá, že jede na Fujiao. Šup. Už se přesouvá. Už startuje FTL. Surprise! Human Solar Republic. Zničte Galeonu! Jsme ji zničili?
Kouru jsme zničili. Nezničili. What? Stejný výsledek jako minule. Okej. Na Enustu udělejte loděnici, ať se tam můžou ty lodě opravovat. Tak, okamžitě. Jeďte zpátky na Enust. Výborně. My teďka budeme muset chvíli takhle hit and run, takticky. Zautoč zmiz ve výhodných situacích na ně útočit. Když zrovna my máme přesilu, samozřejmě to bude docela problém, protože čím víc oni zabírají území, tím jsou silnější a a my nesílíme tolik, takže to je problém. Ano, maintenance plus 7%. Tady nám jede ještě jedna bitevní loď. Jsem se ani nepodíval, přišli jsme o něco? Jedna korveta. Jedna korveta byla zničena. Admirál Cheng povýšil. Výborně. To jsou dvě sildánské flotily zničeny. Na Bihamu můžeme postavit určitě gun battery. A určitě by to chtělo... Defensive grid. Má to cenu to stavit ten defensive grid, protože teď tam máme 12. Asi to ještě asi nechám, ale... Tohle je zase zajímavý. Construction project completed. Tak. Construction project concluded. Žádnou další flotilu v dosahu zatím nevidíme. Mně se úplně nechce jako na to jejich území příliš. Horší bude dobývání těch planet, no, to bude horší, protože... A oni na každý, v každém systému mají 3600... Ty kráso. S nadfunkanem bojujou? Bojujou, no, snaží se. Co to, kdo to je nadfunk? Admoran, co tady dělá Admoran pro boha? Flotily opraveny. Výborně. Počkej, opravovat se můžou i bez shipyardu. Já myslím, že potřebujeme shipyard. Evidentně ne. Teda, okej. Dobrá. Nevadí. Tak. Co s váma teďka, ale prosím pěkně. To bychom mohli jet sem, ale to bychom odkryli tohle. To je docela blbé.
Kam on jede? Trax oko. Jede tam. Můžeme to zkusit. Můžeme to zkusit. Můžeme se tam zajet podívat. Bude chvilku dobývat tu planetu. Ne, on jede dál. Kam jede? On se vyhýbá. Možná ne, možná jenom minule tak jel takhle z úhlu a pak najel. Ale možná se vyhýbá. Souboji. To by mi vůbec nevadilo, kdyby se vyhýbal souboji. Musíme hlavně dávat pozor, abychom... když tak jejich flotily... Nejhorší je, že já když budu chtít zabrat tohle, tak mi to bude stát tolik influence, že já na to prostě nemám, na to influence teďka. Ani se mi teďka moc nechce řešit jako ty naše... ty naše frakce. Jo, útočí. Nakonec útočí. Což je fajn, protože nám to dal ten jeho manévr, tady nám dal dost času na to, abychom se někam dostali. Tady by mělo být tlačítko nahoru a dolů úplně. To by bylo ideální. Naše flotily se teda blíží na Monakidir. Pojď na planetu, pojď jí hezky bombardovat, neboj se toho. Nepojedu zvlášť, nepojedu. Počkáme na, kdo to jede? Petrenko, dělej, pojď, musíme pohromadě. V jednotě je síla. Ne, něco tady dělá. A, připravuje se na útok, OK. Připravuje se na útok na planetu a Vixal, tým Rix, to ale neví, co právě přijíždí. Human Cell Republic je zde, se svou flotilou. Piu, piu, piu. Bohužel ty souboje jsou takový, že sice vyhráváme ty bitvy, ale nezabijíme nebo neničíme tolik lodí, kolik bychom měli. Co to tady je vzadu? Co to je? Sirius class. OK, jakou oni mají výzbroj Sirius class? Že jsou tak daleko. Rakety. Range 50, range 100, range 80, range 75. Range 40, range 80. Jo, protože small, jo. Výborně. Trošku větší ztráty měli teďka, dva křižníky jsme zničili, ale Galeona stále uniká. Přišli jsme o destroyer. Ale za dva křižníky, tři raidery a šest frigat to stojí. A Nataša Petrenko nám povýšila. Asi si lupne pár dalších prášků. Tím jsme zachránili nad Funkanu planetu. Tady je trošku zajímavější, ale nepřítel. A my se stahujeme. Olala, počkej, Sildánská horda, kam jedete? Neníčíte tady, ok. Menší flotilka. A odsaď. Oni si to nechtějí nechat líbit, ale oni rozdělují síly, chyba. Hordo, chyba. Admirál Šlop míří na Vetič. My tak postoupíme zpátky na Trax Ovko.
On zabere Fujiao, což se mi nelíbí. Ano, už to staví. Je škoda jenom, že jsme tak slepí, že nevidíme do dalších systémů. Pěkně se zakusuje do Nadfankanu. Nadfankan se ale nemá jak moc bránit. On nemá úplně tak skonzolidovaný síly jako my. Je velice všude. Kam jedete? Nahoru? Nahoru. Co kdybychom vás překvapili nahoře? Počkej. Pohromadě. Co to je? 16. Olololololo, 15 000 isová flotila. To se mi nelíbit. Nadfankan zase tak nemám rád. Problém je, že čím víc oni se zakousnou do Nadfankanu, tím větší území já budu pak muset bránit. Shite. Co jsme získali? Ripper kanóny. OK. Nic moc. Tady jsou další nějaký. Zkus to tady. Pojďte na Fujiao zpátky. Ty jedou nahoru stejně. Nemůžeme bránit takhle. Je to, že my máme jenom jednu tuhle sílu. Abychom je v klidu poráželi. Kde? Tohle už bude zajímavější. Oj, šajt. A to je jenom ta 4000. Dobrý, v pohodě. Jsme zdrhli tak. Nezachytili nás. Pojďte na Fujiao. Můžeme svést souboj s 15 a 18 000 flotilou po sobě. Ne, vy se vraťte na Biham. Vy zůstaňte na N... Zůstaňte zde. Možná důležitější platforma. Tohle bude nemilé, protože jedna flotila, druhá flotila, třetí flotila. Už se blíží. My také. Se někdo napřed. Sám okamžitě. Odpálili pár raket na tu konstrukční loď okamžitě. Tak. Tohle zmasakruje. Musíme rychle, protože tady se blíží. Flotila, ty nás budou sledovat určitě. To je v pořádku, tohle zničíme. Jak to dopadlo? Zase jsme ji nezničili. Přišli jsme o destroyer a korvetu. A jak máme poškozený ty lodi, tak ty ztráty jsou větší a větší. Režim Hir Kelly vyhlásil rivala nad Funkanem. Ty vole. Přestaňte se mezi sebou hašteřit, blbouni. Dlouhá to epizoda opět, ale...
ještě necháme jednu bitvu. Už jde na to. Už cestuje. Surprise! Piu, piu, piu. Tady naše lodě zdrhají, protože jsou poškozený. Ale jinak naše štíty, naše armor, všechno prostě drží úplně perfektně. Jak dopadla bitva? Zničili jsme 4 raidery, 4 frigaty, 2 cruisery. Přišli jsme o 2 destroyery, jeden dest... Oj, tohle byly těžké ztráty. Tyhle souboje takhle rychle po sobě jsou trošku... stojí to hodně, no. Nevadí, nahradíme křižníkem a Capricornem. Dobrá. Tohle je zase dlouhý, jako víte co. Ale je to napínavý. A rád bych to hrál dál zase ještě, ale teď už jsem natočil 2 díly po sobě, tak dál čeká mě stream za chvilku, takže musíme končit pro dnešek. Já doufám jenom, že se tady nikdo na severu nezblázní, nebo že se nezblázní ještě tíhle. Co kdybychom si je zaplatili jen tak pro srandu, aby na někoho zautočili? No. Nevím, každopádně tohle je pro dnešek všechno. My jsme je zastavili tudy, ale tudy já nemám moc jak. Ale Nadfankan zvítězí tady, bitva bude zajímavá. Dali jsme Nadfankanu čas, šanci se trošku zmátořit, zachránili jsme jim systém s planetou. Systém s planetou? Jo, je tady planeta, ale ona už není zobrazená tady, protože ji už bombarduje, OK. Takže Nadfankan vyhraje, zničí tuhle flotilu, zachrání taky svoji planetu. Mě by jenom zajímalo celkově, protože tohle není braný jako válka jako taková, takže my úplně nevidíme čísla, jo, co se týče soubojů, bojů a tak dále. Physics potřebujeme. Což je škoda. A physics potřebujeme. Takže nevím, jak jsme na tom. Jako na lodě určitě zvítězíme, protože my jsme neprohráli zatím nějakou žádnou velkou bitvu. Ale jo, jediný, co můžeme se podívat třeba k Sam Sildayan. My ani nevidíme. Rádi bychom si promluvili o tom, že se vzdáte. To bychom si rádi promluvili, ale vy se asi nechcete vzdát. My ani nevidíme jako jejich potenciální sílu. Shite. To je na tom to nejhorší. Jo? Že my nevíme, jak třeba tady. OK, pathetic. Jo? Pathetic. Jak si na tom Nadfankan? Inferior. Aspoň, že tak. Tyhle jsou overwhelming. Ty bychom nedali nikdy ani. Lidi jsou na tom jak pathetic, ok, jsou všichni tak nějak pathetic. Takže máme najednou 102 s nima. Jak pathetic, dobrý. Aha, zajímavé. Nic, končíme, ježišmarja, se tady zase zaseknu dalších 10 minut. Jo, takovýmhle způsobem bychom je mohli ničit, problém je, že to nemá žádný velký efekt na ty jejich lodě. Ty hlavní velký lodě neničíme v nějakých závratných číslech. My musíme zase je trošku poslat zpět. Protože tady dělají bordel. A trošku mě mate, že oni mají tu ikonku tady. A tady bývají ikonky jenom pokud je na tom... pokud je na... v tom systému planeta. Hoj, tohle je jejich hlavní planeta, Nadfanka D. OK, to mají docela blbý, to mají hodně blízko. My můžeme porážet ty flotily takhle jednu po druhý, to nám nedělá problém, horší bude pak co dál, uvidíme.
Tohle ale pro dnešek opravdu všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Stellaris, z našeho Let's Play s DLC Apokalypse. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!